Dámy a pánové, naším prvním hostem je Krištof Hádek. Tak to bylo hezké uvítání. Krásné, děkuju. Krásné. Krištof Hádek, dvojnásobný držitel českého lva. Skvělý herec, který teďko taky skvěle hraje v seriálu, kde má na starosti herce. Ano. Strašná práce, co? Tak v tom seriálu to zase tak těžký nebylo. Ne, ale s těma hercema, že je těžký pracovat. V seriálu nebo ve skutečnosti? Ve skutečnosti. Tak asi záleží na případu. Jo. No pojďme se udělat na tu ukázku. Tam je krásně vidět, jak ti to jde. To by se nějak změnil hlas, ne? Je takovej jako znělejší. Myslíš, jo? Jo, vážně, takový jako hezky posazený. No, já jsem teďko dělal nějaký audioknihy, tak jsem se s tím asi naučil líp pracovat, víš. Co ten stadion? Hele, rýsuje se mi pro tebe role. Velká zahraniční koprodukce, dobovka, americký hvězdy. Nesmím o tom zatím moc mluvit, ale bude to veliký. No to je skvělý. Akorát, že já teď budu tak rok zabitý tím Kovandou, že jo? A to s tebou právě chci mluvit. Přece jenom ten Kovanda, je tam hodně gymnastických věcí. Hrozí, že by si se mohl zranit. Ošklivě. A kdyby vyšel ten americký biják, teď to bude znít hrozně, ale byl bych radši, kdyby z Kovandu nedělal. Nemůžeš to odmítnout. Ne kvůli tomu, že by to byla promarněná příležitost, ale kvůli tomu, že by Iva Janžurová, máma, tvoje máma by mohla pochopit, že je to kvůli ní. Máš pravdu. Tu roli odmítnout nemůžu. Já ji prostě nedostanu. Co? Tak takhle se pracuje s hvězdama. Jo? To je takový jako celkem sympatický agent, který mu to moc nejde. To jsem zrovna chtěl říct, že tohle jsou takový dva moje oblíbený díly. Jako proč? No prostě mě bavily, ta zápletka. Jo, takhle. Nezou jsou všechny krásní. No a ty by to jako nešlo nějakou moc agentovi. Dobře si představit, že bys dělal agenta? Ale tak vlastně si to představit dokážu. Jo. Ty máš agenta? Mám, pokud ano, mám. A taky je tak vytočený z tebe, jako tady jsi byl ty z těch herců? Ne. Ty jsi hodnej herec. Já mám tady agentku a jo, takhle tak jo. To není ten hlavní důvod, ale my už se známe strašně let a máme harmonický vztah. No a pro případ, že by to někdo nechápal, jak funguje vztah agenta a herce, tak to funguje jak? Že jsme k sobě třeba upřímní. To on nebyl tenhle. Na rozdíl tady od agenta se seriálu. Ale on je vlastně taky upřímný. On to myslí dobře, ale trošku ty lidi posouvá tam, kam potřebuje. Což si vlastně teďka uvědomuji, jestli moje agentka vlastně taky se mnou nedělá a já o tom nevím, že jo. Že by s tebou cvičila, že by ti vysvětlovala, co máš a nemáš hrát. No, tak konzultujem spolu ty věci. Kdo má finální slovo? Já doufám, že já, ale je možný, že ale je možný, že to zabalí vždycky tak, že vlastně že to nepoznáš. No, že mi to tak jako, jak se tomu říká, implikuje nebo indoktrinuje. Že vlastně mám pocit, že to je moje rozhodnutí, ale možná je její, no. To nevím. No ale jinak úspěšně celkem hraješ. Mimochodem, tady jsme viděli scénu se Stanislavem Majerem. Vy jste spolu hráli ve Vlastnících, tam ti hrál bratra. Ano. A dokonce si pamatuju, že ty jsi hrál hlas pro římského krále, Karla IV. Ano. On ti tam hrál otce. A je o 3 roky starší? Asi jo. Ale způsobilo to věrohodně. No, tak krásně si mu tam zahrál, jakoby Syna. Tak tehdy vlastně se člověk stával otcem možná dřív než dneska, takže taky ve 3 letech, myslím, že jste nově? Ve 3 letech asi ne, ale je dost fofr i na Majera. Ale tak těžko říct, já to teďka přiznám, že už to nepamatuju, ale vím, že tam to bylo taky nějak, jako ten rozdíl mezi nima nebyl úplně tak veliký. Chápu, další vlastně taková herecká partnerka, myslím, že 7x už jste hráli s Terezou Voříškovou Ramba. Ano, to je asi možné. To jsem dopočítal. A hlavně v trilogii Bobule, to jste možná viděli. A Tereza potom vyprávěla, jeden natáčecí den měl začínat v 7 ráno. V 10 zmizel Krištof, chvíli po něm Lukáš Langmajer. Oba byli 2 dny zavřený ve vinném sklípku a popíjeli. Nebylo možné se jim dovolat, protože tam nebyl signál.
To si pamatuješ? Já si to samozřejmě pamatuju. To ale, jsi dobrý. Ale je to trošku samozřejmě nadnesený. Nebyly to dva dny. Si to byly třeba, dejme tomu, 2 hodiny. Ale to bylo... Ta historka tak nakynula? Já si myslím, že nakynula trošku, ale tak to je daný tím, že my jsme vlastně, že první díl Bobulí, to už je 12 let, co jsme točili, tak za ty roky, co jsme tam tu trilogii natáčeli, tak jsem si všimnul, že my když tam přijedeme, tak přijedeme do práce, ale občas jsem měl pocit, že ty Moraváci, protože se často třeba zázemí filmový, různý ty stany na jídlo a takhle bylo třeba na dvorcích těch vinařství, tak jsem občas měl pocit, že oni ty moravští vinaři úplně nerozlišují, jestli jsme tam v práci, ale měli za to, že tam prostě přijeli Pražáci. Rovnou opít. takže to bylo, my jsme měli zrovna, myslím, že pauzu, že právě točila Tereza nebo někdo jiný, a vím, že nás tam stáhnul jeden místní dědeček, aby jsme ochutnali jeho víno. Na 2 dny. A to jsou krásná úskalí herecké profese, i když ne vždycky to je tak příjemné. Já si pamatuju, to byl film z Klec, kde jsi hrál s Jiřinou Bohdalovou. Ano. A ty jsi tam měl, ty jsi trýznil tam. Ano. A dokonce jsi měl nějak... No, měl jsem jí fyzicky nějak tam napadat. No dát jí facku, no. Myslím, že facku a ještě, myslím, že tam padala do vany, že jsem s ní měl nějak smíkat. Tak to měla samozřejmě dublérku, ale pamatuju si, že paní Jiřina byla taková velice profesionální a pamatuju si jakou větu, že říkala, klidně mi flákni. A já jsem říkal, to rozhodně ne. Ale stejně jako to bylo obdivuhodný vlastně její elán. Ano, a nakonec si poslechnul starší kolegyni. Samozřejmě. Normálně si to fláknul. ty umíš být takový razantní? Slyšel jsem, že roli v 3 sezóny v Pekle si získal tak, že si měl zakřičet. A povedlo se. Jo? Jo? Tak to si teď. Na castingu, že si měl zařvat cokoliv, i kdyby to bylo hodně vulgární. Aha. Je to možnost, že si prý využil beze zbytku. Aha. Režisér. Možná jsem byl zrovna v takovém rozpoložení ten den, že jsem... Tak ti to prostě ujelo na hlas. To ze sebe pustil, ale nevím, tohle to taky asi jo. Mně se líbí, že ty se tak do toho položíš, když už máš nějakou roli, když jste točili poslední závod v Hanči s Vrbatou, tak ty mluvíš na běžkách od malička. Ano. Kolik je rekord tvůj? Kolik uběhneš na běžkách? No, za stolik ne, ale myslím, že jsem dal necelých 40 kilometrů jednou. To byl můj takový strop. Kolik ti bylo? No, tak 5 let zpátky. Jsi dobrý. Možná 7, nevím. Kolik běhal Hanč? Tak ty běhali asi 70. Jo, jo, jo. Ale vidíš, že jsi to hezky jako natrénoval. Ale muselo to být složitý natáčení. Jsem slyšel, že tam ta scéna, jak ležíš hlavou ve sněhu. To zrovna byla taková jedna z náročnějších scén, protože samozřejmě ty povětrnostní podmínky ten den byly pro filmaře ideální, protože samozřejmě se točila ta závěrečná scéna, kdy to vlastně můžu říct, že ten příběh je veřejně známý, kdy Hanč vlastně už umírá. No to můžeš prozradit, jak to dopadne. tak vlastně jsem měl nehnutě ležet tváří ve sněhu a nemrkat, že jo, takže ono, pak ta tvář se přilepí k tomu sněhu a mám takový pocit, že jsem chytnul takový lehký zánět toho tady nějakého toho trojkladního nervu, nebo co tady je, že jsem pak tak měl ochrnutou mimiku na půl tváře. To byly nekoneční teda vteřiny, než mě vlastně Marek Adamčík zvednul. Než tě odmrazili. No, než tě odmrazili. Kdybys to věděl, co tě čeká jako herce, když jsi byl malinký, ty jsi prý v dětství četl mamince při vaření. No četl, musel si číst. To jsem musel, no. Ale vlastně jsem za to do dneška rád, protože potom v době, kdy ještě třeba některý mý spolužáci na prvním stupni ještě tak přelouskávali ty věty, tak já už jsem měl docela natrénováno a čet jsem vlastně relativně plynule, to bylo dobrý. No ty jsi taky od 11 byl v Dismanově dětském rozhlasovém souboru a no. Václav Flegl, to jméno znáš? Ano. Vzpomínal, když bylo Krištofovi 11, natáčeli jsme pro rozhlas v Novopatském pivovaru. On s kamarády propašoval lahváče a já ráno nemohl kluky probudit. Vychovali jsme z něj dobrého herce. V 11? No, to bylo proto, protože my jsme byli na exkurzi, to jsem byl starší, myslím už. 12. To by, no... 13, ale tak to zase tady nechci propagovat, ale ne. Já ani nevím, jestli jsem to vypil, to pivo, ale
Protože... Jelikož vás nemohli najít potom? Protože v Novopatském pivovaru tehdy vyráběli pivo, které se jmenovalo Krištof. Takže mě přišlo dobrý. Vlastně, musel ochutnat. Že to člověk by měl mít, když je to stejného jména. Jak dlouho jste jako zjišťoval, nebo jak dlouho jste se bratřili s Krištofem? No to nevím, to už si nepamatuju. No dobře, ty jsi začínal brzo. Pak samozřejmě musím říct, byla konzervatoř. Ano. To jsi nějak nedodělal, myslím, že jo? Ne, to jsem byl vyloučen. Vyloučen? Vyloučen. Ale právě. Dobré studijní úspěchy. Právem jsem byl vyloučen. Z nedocházka. Ale myslím, že to bylo... Příliš mnoho Krištofa? Ne, myslím, že to bylo... Myslím, že to bylo právě kvůli nějakému pracovnímu vytížení, který jsem si špatně vyjednal tehdy, zase bych tady nehanil instituci. Tebe ale přivedl bratr, ne, Matěj, k herectví? Tak dá se to tak říct? A on to takhle říká. No, tak je to pravda. Vy máte takovýhle vztah, ne? Ne, tak on říkal, určitě, že určitě mě ovlivnil, tak já jsem na něj chodil do divadla, když vlastně Matěj vystudoval konzervatoř, tak pak začínal hrát v Liberci, pak hrál v divadle v Celetné, tady ve Švandově divadle, tak já jsem se chodil jako mladší brácha koukat často, tak se mi to nějak zalíbilo tehdy. Tak Matěj to říká trochu jinak, jestli mohu alternativní pohled, ukázal jsem mu svoji spolužačku Lindu Rybovou a bylo rozhodnuto. To samozřejmě je jeden z faktorů. Z faktorů. No a vy jste velký kamarádi, parťáci? S Matějem. No. No. Jo, dá se to tak říct. On tak někdy říká, skvělý vztah máme od Krištofových 12, kdy se mě poprvé postavil. Do té doby jsem ho byl já. Vzal vodítko s karabinou, roztočil ho a rozsekl mi kotník. Pochopil jsem, že jsme asi parťáci. Ty jsi ve 12 seřezal bráchu a od té doby všechno dobrý. No, já jsem pak asi už musel brát do ruky nějaký předměty, protože ta převaha byla vlastně jasná. Tak... Jak to je? Když je útočník silnější, tak na to... David a Goliáš, prostě klasika. Ano. Takže, no, takže je to možný. Já si pamatuju něco, myslím, že s tuškou taky. Tak to neznám. Dobře, Matěj měl vždycky takový perfektně ořezaný tušky. A myslím, že má do dneška kousek té tuhy tady někde ve stehně. Ale... No, ale mohl si za to sám. Tak samozřejmě. Kdyby je měl tupý... Tak tam nemá tuhu dneska. No, prosím tě, ještě třeba, tady máme teda fotografii, jaký jste byli tři kouzelné dětičky. Jo, no, to je... To fotil děda, myslím. To je krásné. Musíme teda zmínit ještě třetího bratra. Ondřeje. Jo, ano. Dneska lékaře, ale on taky měl umělecké sklony, hrával na kytaru. Ano. A dokonce prý mu učitel říkal, hrál na klasickou, že by si neměl ničit umýváním nádobí a že to můžeš dělat ty. No, to říkal bratr doma, ale... Jo, takhle. Jestli mu to říkal pan profesor, tak... Ale tak vlastně dá se to předpokládat u těch kytaristů, že by jim změkly nechty třeba, že? A ty si místo toho... Taky myslím úplně ne. Já úplně nádobí nemám moc rád jako umývat. To chápu. Tak dneska doma si máte myčku. No ale taky mě zaujalo, že tvůj bratr se živil tím, že hrál na kytaru na Karlově mostě a ty jsi mu prý nosil 1000 koruny. Kde jsi bral? To jsem měl od něj, myslím právě, že to byl takový ten princip těch skořápek, vlastně, že, jak se tomu říkal, volavka, ale to bylo opravdu vypozorovaný, že když to bylo nedlouho po revoluci a bratr vlastně velice obstojně hrál takový nějaký slavný skladby na klasickou kytaru, Bacha, nějaký další věci. A teď ty turisti na tom Karlově mostě koukali a tak se moc neměli k tomu házení do toho pouzdra. Když jsem tam přišel já jako malej kluk a hodil jsem mu tam prostě velkou částku, tak je to trošku jako rozproudilo a začali pak házet víc. A večer jste se šábli. No, jasně. To úplně ne, ale myslím, že tam byla nějaká provize. Jasně, tu 1000 korun si nechal on a bylo vymalováno. No, oni říkají o tobě, bráchovi, že ty jsi takový lucky boy. Jo. No, říkali to. Tak jestli mají ten pocit. No, že jsi byl jako, že na tebe byli rodiče hodný. Dokonce v Irsku, že jsi našel kolik? 100 eur ve vlaku? Komu se říká takový štístko? No, tak to se stane, ale to bylo, myslím, to bylo v Anglii.
A to jsem našel nějak jako asi 80 liber na zemi, no. Takže opravdu nebylo to 100 euro v Jirsku, ale bylo to 80 liber. Ještě nebyly eura v té době, když jsem tam byl. To byly libry ještě. Takže 80 liber. A to je možná víc, takže to se vyplatí. A tam si vlastně natáčel seriál, že jo? To jsem natáčel v Jirsku, ano. Jo. Hrál jsi tam českého emigranta Pavla Naivního Geje, už si vzpomínám. Ano, ano. A to se hrálo dobře? Jo, tak to se hrálo dobře, docela. Mě hodně pomohli tam tamní kolegové, kteří vlastně všichni s tím už měli zkušenost s hraním Geje. A vlastně to se hraje úplně stejně jako zamilovanýho heterosexuála. Ta láska je jenom jedna. Jo, ale pak asi nejsi tak poškrábaný. Prosím. Když se líbáš s holkou, že většinou nejsi pak tak poškrábaný. Jo, takhle, jo, jasně, no to je pravda, že to skýtalo to určitý takový, jak bych to řekl, překážky herecký, profesní, že my jsme tam vlastně měli v jednom, na konci, myslím, první série byla taková závěrečná scéna, kdy jsme měli takovou vášnivou líbací scénu s mým kolegou, to byl Australan, a ten měl strniště, a protože se to docela několikrát opakovalo, ten záběr, to byla taková romantická kruhová jízda kamery kolem těch dvou postav, tak jsem pak skončil a měl jsem odřenej ten horní red, tak se mi potom, si pamatuju, že se mi v maskérně, jako maskérky vysmály a říkali vlastně, že řekli, aspoň vidíš, jaký to je. A dobrý. A tak jsi to vlastně potom opakovala, v čem to ještě bylo? Prvok, šampon, tečka a Karel? Tam jsi měl taky takovou mini roličku? Jo, to je taky pravda. S Jirkou Mádlem. S Jirkou Mádlem? Ano. Ten neškrábe? To jsme se nelíbali, takže... Jo, to jste byl jenom. A vlastně i v divadle, že Hovory o štěstí. No máš těch rolí víc, ale co byla nedávno krásná role Standy Pekárka ve Volze. Jak bys ho popsal? No, jak bych ho popsal? Tak je to takový uličník, no. Hodně tak nějak myslel na sebe. Vlastně to bylo v něčem, ta postava byla taková čistá, protože já si myslím, že všechny ty lumpárny, který ostatním lidem dělal, tak dělal v podstatě nezištně, protože on v tom jiný záměr, než nějakým způsobem chtěl obohatit sám sebe, tak jiný záměr v tom nebyl, myslím. Mně se teda líbilo, když jsi někdy říkal, on je to primitiv, prostě debil, strašně mě bavil. A nebo takhle. On je přišlo takový. Nebo takhle se to dá říct. I tak se to dá říct. Pak tam byla taková ta krásná scéna. V sudu na Vlachovce. Ano. Jak se to točí takovýhle scény? To jsou taky náročnější dny na natáčení. To byla náruživá sexuální scéna. Tak to jsou takový okamžiky, kdy je to náročnější. Hned se v tom lépe orientuju. A tam vlastně ti hraje Kristýna Svarinská, partnerku, stejně jako lítá v tom. Ano. V romantické komedii. Ano. A tam ty hraješ člověka, který se strašně vyzná ve hvězdách. Vyznáš? Ne. Tak pár souhvězdí poznám, ale že bych se nějak v tom víc vyznal, to ne. Že já vím, že jste nějak dotáčeli v planetáriu a že jsi tam mohl vyzkoušet skafander a trenažer pro kosmonauty. Ale jinak nejseš jako... Takhle kolik máme planet? Kdo? Dobrý. Hodně. Hodně. To říká pan Babiš taky. Mimochodem to bylo hezký, že přece ve Volze tam je číslo, tvůj svazek, ano. STB, který má číslo 25085. Asi, ano. Ano. A jo. To prý je svazek... Andreje Babiše z toho, že jo, z STB. Nějak takhle to bylo, nevím. Já jsem to nevěděl. Jo, takže hezký, že jsi tam zahrál. Já jsem se to dozvěděl až pak zpětně taky. Jo. Já vlastně nevím, jestli to vůbec někdo věděl, že to tam je to číslo. Teď už se to ví. Teď už se to ví. Že jste měli společné číslo registru. Třeba to byla náhoda. Jo, to určitě. Čistě náhodně člověk vygeneruje 250, 85, to je takový běžné telefonní číslo. Prosím tě, já jsem někde slyšel, že ty jsi latentní bohemák. Jo, to jsem... To čím je ta latentnost? No, že vlastně nejsem aktivní bohemák, ale jsem latentní, že já vlastně v fotbalu úplně nefandím, ale když bych se měl rozhodnout, tak mi ta bohemka vždycky byla sympatická. Já jsem byl asi
čtyřikrát nebo třikrát za svůj život na fotbale a z toho vlastně třikrát na Bohemce, takže... Jako ty bydlíš někde v okolí? Ne, ale tak mám docela dost kamarádů, kteří jsou aktivní bohemáci, tak nějak jsem tam vlastně přirozeně začal taky být bohemák. Pravda, že ty vlastně si to hrál ještě ve filmu Experti? Tam jsi hrál bohemáka, myslím? Jo, já jsem ho hrál víckrát. Vlastně ve Volze, v stand-up Pekarek vlastně. Je taky bohemák. Okay. Možný, že v těch Expertech taky, no. A jsi schopný zahrát i jiný fanoušky? To jsou herci, kteří prostě budou hrát jenom Spartana. Jasně. Jakože, já nevím, jestli toho fanouška on, že ve chvíli prostě nezahrál jako slávistu ani za nic. Já nevím, jestli fanouška, teda jestli toho fanouška dělá ten fotbalový klub, ale asi jo. A kdo by ho dělal? No ne, jestli jako ten klub utvoří jako profil toho fanouška, jako jestli fanoušek jako, Sparty je jiný než fanoušek... Osypíš? Jo, tak asi jo. A vybral jsi dobře, myslím. A teď, no tak jasně, Antonín Panenka, tomu celkem rozumím. Prosím tě, taky hraješ hodně často ve Studiu 2, Hovor o štěstí, se čtyřma očima, Popras na laguně, Revizor Beckham a Lovci bobrů. Ano. To jsem neviděl. O čem to je? To je příběh z jedné chatové oblasti. Pokračujte, zaujal jsi. Napsal to Patrik Hartl a je to prostě... moment takový, kdy se v chatové oblasti přemnoží bobři. Teď nevím, jestli se nestrácím. Ne, což se vlastně reálně děje. Teď jsem čet nějaký článek... Přemnoží v chatové oblasti. Teď jsem čet článek, že ten, myslím, tuším, byl napsáno bobrům se v Čechách daří. To je krásný titulek. No, takže to je aktuální hra. Kde jsi to četl? To byl nějaký nejrek? V novinách. Takže je to normálně o... Ano, o zvířatech. O zvířatech. No ale název se povedl. A taky tam hraješ Beckhamovi, že jo? To teď bylo něco podobného na Netflixu seriál. A... Představení Beckham není úplně o Davidovi Beckhamovi. Ty nehraješ Beckhama? Ne. Ale mohl bys. Jo. Vypadáš. Jako bohemák. David Beckham. Já jsem bohemák, můžu hrát Beckhama? Jakože to je od B oboje. Co? Že to je oboje od B. Jo, no takhle, to by mohl. Bohemák Beckham. Ale... To zní. Ale je to spíš než o Beckhamovi, tak je to o jeho kauze, což byla taková mediální kauza, kdy David Beckham měl údajný vztah s nějakou svojí španělskou asistentkou, Rebekou Loss. A vlastně ta divadelní hra, napsal to Petr Zelenka, a je to vlastně spíš o novináři Maxi Cliffordovi, což byl skutečný novinář, reálný, který žil v Anglii, v Londýně, tak je to spíš o té kauze, jak o nějakých zákulisních procesech vlastně bulváru. Tak to se hodí vidět, jako. Jo, je to zajímavý, je to vtipný. To chápu. Slyšel jsem, že hodně a rád cestuje, že jsi byl dokonce v Kambodži. To jsem byl, ale to už je dávno. Tvrdili mi zlé jazyky, že jsi tam nějakou slečnu dojal k slzám. Rozplakal. Že jsi dal napít, že jste pili ze stejné skleničky a ona se z toho rozplakala. Jo, to jsem nebyl já, jenom. To bylo, jenom. To bylo obecně, protože my jsme se tam ubytovali přes... my jsme tam teda natáčeli tehdy takový projekt, který nebyl nikdy dotažený pro Člověka v tísni. A s tamním Červeným křížem jsme se tam ubytovali vlastně u, jak to říct, jako lokálních nebo u domorodců na takový jako zapadlejší vesnici. A my jsme se tak nějak normálně chovali k těm lidem, kteří nás ubytovali. A vlastně tak nějak my jsme tam něco popíjeli, tuším, takže já jsem tam právě nějak, taky jsme ochutnávali nějaký místní alkohol, nebo já už teď nevím. A pak paní začala nějak plakat, ale že se vlastně takhle k ní nikdo nechová, že ona byla HIV pozitivní a vlastně to pro ní bylo vlastně takhle se k ní ale v té vesnici se k ní takhle nechovali, protože tam... Jak to jako nikdo s ní nepil z jedný skupy. No, ona vlastně byla taková jako, jako jak bych to řekl, měla stigma, že to je jako její vina a podobně, že tam ta vzdělanost, jak tam není úplně na nejlepší úrovni, tak měli pocit, že je nějaká špatná, špinavá, nevím. My jsme to taky nevěděli, takže...
Myslím si teda, že by to nic nezměnilo, ale... A už je to díl. Je to dávno, to už je to. Jo, to by se projevilo. Jasný. A ty, ale jsi od malička jezdil na vandry nebo někam trampovat. Prý už bereš i děti. Jo, to jsem byl párkrát s dětmi. Dobrý, jo. No, jo, já to mám rád. Musíš si zbalit celtu a jet pod stan. Ano. A jsme byli jednou zatím, myslím. Jednou jste byli. A vaříte si a tak, jako. Ano. A učíš je prostě tady tu zálesáctví. Jo. Když vám Liška nesní jídlo. Jo, no to je pravda. To jsem ti říkal, nám jednou Liška snědla jídlo. No. Vůbec nevím, jak udělala. Jsem to měl takovou krabici plastovou, přesto byla ještě gumička. A ráno tam byly rozházené věci po okolí, dokonce i roztržený pytlík, pistácie vyloupaný. Jestli to byla Liška, nevím. Myslíš, že to byla Liška? Vyloupaný pistácie? Jestli se tam v noci někdo produkíroval za tím, co jsme spali, snědl nám pytlík pistácí, to je taky možný. A nechtěl bys být radši spíš pyšný, že máš tak šikovný děti, který v noci vyjedou celý pistácie? Já jsem se jich ptal, jestli to byly oni, ale... Jo, ty jsi se jich ptal. Myslím si, že nebyli. Jo, oni ti řekli, že ne. Jo. Tatínku byla tady Liška. Pravděpodobně jo. Pravděpodobně jsi to vyhodnotil, že to tak je. Prosím, já jsem někdy ještě slyšel, že ty prý máš fobii z davů. No ne, z davů, to zase ne, to bych tak... Nebo... Tohle je zasnuto, abys na ně neviděl, to chápu. Tohle je samozřejmě něco jiného, ale tak ne, to jsem někde nějak řekl asi, no. Ale je pravda, že třeba když jako na koncertě nebo v kině bych měl sedět jako uprostřed, tak tam mám takový osten nějakého pocitu. Já jsem radši na kraji. Takže když jdeš na koncert, tak někam ke zdi. No. A tam je rozblbej zvuk většinou. No. To já ani nevnímám možná. Jsi tak koncernovaný tím davem. Vystresovaný. Ne, ne. To že vůbec nevíš, že hraju špatně. No, to taky asi nevím. Prostě, co tě teď čeká? Tak teď mě čeká natáčení seriálu shodou okolností pro Primu. Správně. Bude se to jmenovat Náhradníci. Začínáme točit teď na konci března. Až do června a je to o náhradním rodičovství nebo náhradním mateřství. To je pěkný, ne? Hm? No tak ať se ti to podaří. Krištof Hádek. Děkuju. Děkuju. Jo, vodíš, páno.